Tak pomáhat není drahé, pomáhali se správně. Tohle moto jsem našla na stránkách Združení Kejom Keku, které pomáhá konkrétně v severozápadní oblasti Kamerunu. A tak v našem studiu teď vítám Martina Mikeše z tohoto Združení Kejom Keku. Dobré ráno přeji. Dobré ráno. Chtěla jsem vám nabídnout kávu, stihl jste mi říct, že ji nepijete. Máte k tomu asi své důvody, ale řekněte, jestli vycházejí třeba i z životního stylu, který se snažíte propagovat a určitě především jde o to, jak to vypadá na severozápadě Kamerunu. Tak kdybych se snažil propagovat životní styl severozápadního Kamerunu, tak kávu piju, protože ji tam pěstují, ale. Káva mi prostě nechutná. No. Tak to... vidíte, a já jsem myslela, že budete mít e, nějaký důvod, protože nepřijmete e, kávu od studia šest víkend jiný. Samozřejmě e, vy jste správně řekl, že na severozápadě Kamerunu se káva pěstuje, kávou tam lidé taky žijí, ale když se tam teď spolu s vámi podíváme, je to na druhou stranu i přesto, že je tam možná co dělat. Oblast, která potřebuje pomoc. Proč? Tak je to nejenom teda kvůli kávě, ale kvůli tomu, že obecně tam je poměrně rozšířené zemědělství a hustota zalidnění v severozápadním Kamerunu je jedna z nejvyšších vůbec v Africe a dochází tam k rychlé přeměně původního tropického horského možného lesa na zemědělskou krajinu a toho lesa ubývá, ubývá ho za posledních 100 let asi 95%. A my jsme se rozhodli tento les Pomoc místním zachránit a zachránit ho prostřednictvím vzdělávání. Takže vlastně přímo v centru těch hor, kde ještě zbývá poslední kousek toho lesa, jsme postavili školu a budeme se snažit uh, ty lidi tam naučit lépe využívat tu hospodářskou půdu, aby nemuseli kácet k další a další kusy pralesa. Do, do té vaší školy chodí. To není škola, která má tedy naučit děti číst a psát, ale spíš se snažíte je naučit, uh, aby se o sebe měli postarat a aby si zachránili svoji půdu a svoji část Kamerunu. Tak do té školy zatím nikdo nechodí, poně, poněvadž ještě není zprovozněná. <kly> škola stojí už od května letošního roku, učit v ní začneme v únoru. Původně jsme chtěli začít už letos v září, bohužel finanční situace nám to ne, neumožnila, ale uh, bude to normální škola, základní první stupeň, takže se tam budou učit děti jak číst, psát matematiku, angličtinu, francouzštinu, tak odpoledne pak z řad dospělých zasednou do lavic. Lidé, kteří tam přímo ovlivňují tu krajinu tím svým hospodařením, a my je budeme se snažit naučit, jak jsem říkal, lépe využívat tu půdu, aby si byli schopni ten les ještě v té podobě, jaké je zachránit. A chceme je učit i obnovu, obnovu lesa, takže vysazováním nových stromečků a, a tak dále. Ale říkal jste, že škola stojí, co se tam tedy děje, Zvlášť kvůli tomu, že tedy nemáte teď ještě dostatek prostředku na to, aby byla zahájena ta výuka, tak asi to neznamená, že tam vůbec nic neprobíhá? Znamená, zatím, zatím to tam opravdu... je škoda, protože <laughs> zatím opravdu... na těch vašich stránkách samozřejmě ambice toho projektu jsou veliké, to, že škola už stojí a je nevyužívaná, tak Za, je zatím, vážně škoda. Zatím, zatím je nevyužívaná, ale jak jsem říkal, je to... Bohužel kvůli finanční situaci, takže se snažíme teď získat prostředky na to, aby jsme opravdu v únoru mohli začít učit. My tam teď jedeme už 10. října, aby jsme tu školu na tu výuku připravili. Kromě toho tam začneme natáčet dokument o Africe, Afričanech, o africké kultuře. Chtěli bychom rádi ukázat lidem u nás, že Afrika není jenom o tom, že tam běhají lidé s kalašnikovama a jsou tam uplakaná, uplakaná dítka s nafouklými bříšky, což samozřejmě je pravda, ale ne, ne všude ale jde. 95 Afričanů jsou šťastní lidi, kteří si dokážou užívat života daleko víc než my. Tak a jak my všichni můžeme pomoci k tomu, aby se ve škole začalo učit? Je, možnosti je celá řada. Tak jednak máme transparentní sbírkový účet, na, které, na který může každý člověk poslat libovolnou částku, ale my se tak obecně snažíme nastavit takový model, jak jste říkala, pomáhat není drahé, tak opravdu sehnat co největší množství lidí, kteří budou dávat co nejmenší množství peněz. A pak se dokáže nazbírat opravdu velká suma, velká suma finančních prostředků, která pak může sloužit jak, ať už k provozu té školy nebo k ochraně toho lesa. Podpora, My budeme se snažit i podporovat drobné podnikatele. Vždycky to, co, v čem my jim pomůžeme, tak by mělo mít pozitivní dopad na to jejich prostředí. Kdy tam chcete jet, když výuka má začít podle plánu v únoru? Tak teď 10. října odlétáme a začínáme točit ten dokument a připravovat tu školu. A v únoru už by měli teda první žáčci zasednout, zasednout do lavic. Vy sám budete učit? Budu učit, já jsem teda spíš ředitel té školy, ale budu učit určitě na částečný úvazek minimálně ekologii, protože jsem biolog a vlastně s tím jsem tam poprvé, poprvé jel. Takže učit je o té přírodě a i třeba nějaké trvalé udržitelné zemědělství. Ať se vám to daří, přeju, ať se vyberou peníze a ať se v té základní škole začne v únoru, jak plánujete učit. Další informace jsou určitě na vašich webovkách občanské združení Kejumkeku a děkujeme za informace Martinu Mikešovi. Naschledanou. Děkuji taky, naschledanou.